Krásný dobrý den všem našim sledujícím. Vítám tady dneska s námi Martina Rozhodně. Dobrý den, Martine. Dobrý den, děkuji. My děkujeme, že jste přijal pozvání. Já jsem si Martina do našeho kongresu pozvala proto, protože když jsem studovala vlastně tady jeho životopis, tak mi přišlo, že to je zrovna člověk, který musel ve svém životě překonávat neskutečné množství limitů, mýtů a svých nastavení. Takže já budu ráda, když si dneska s námi o nich popovídáte. A budu moc i ráda, když nám třeba řeknete, co vám právě pomohlo překonat, myslím si, že nejenom mentální, ale i často i fyzické limity, které jste musela na té své cestě překonávat. A jestli máte pak třeba nějaké ty tipy i pro ty naše sledující. Dobře, pokusím se. Dobře. Tak já, když jsem se teda dívala na ten váš životopis, tak já jsem viděla, že vy už jste začala s podnikáním někdy v 18 letech na vysoké škole. Je to tak? Určitě, už právě na výšce společně s mojí maminkou rozjížděli e-shop celostní, respektive nejdřív informační web celostní medicina.cz a pak e-shop pro zdraví.cz. Jak jste se dostal zrovna k téhle tématice celostní medicína? V té době to bylo ještě podle mě úplně něco neznámého. Tak právě přes moje zdraví a moji maminku, která je taková babka bylinářka, alternativníma přístupama vlastně. Já jsem měl poměrně velký zdravotní problémy, když jsem byl malej, mladej. A moje maminka vlastně mě nechtěla svěřit do péče chemotechnomedicíny. A tak se pokoušela to řešit sama přes různé alternativní metody a to mě vlastně přivedlo k tomu samostudiu celostní medicíny a všech možných jako přírodních metod. To znamená, že už jste jako dítě byl jako často nemocný a hodně nemocný? Určitě, měl jsem různě zápaly plic, jsem byl po nemocnicích a všechny možný jiný zdravotní problémy, pak vlastně v dospívání opakovaně autoimunitní záněty ledvin a mononukleózu a všechny možný další věci, takže jsem si to pěkně pozbíral, ale naštěstí nějakou svoji vnitřní, bych řekl, i prací na sobě a těma alternativníma metodama jsem se z toho dostal natolik, že si myslím, že v současném věku jsem výrazně, výrazně zdravější než moji vrstevníci. Díky za to. Takže když jste ale byl dítě živé, pořád chce něco podnikat, a když jste byl takhle nemocný, tak jste nemohl. Jak jste to snášel, dokážete si vzpomenout? No, to úplně nevím, možná to mám jako vytěsněný tyhle ty věci, ale vím, že rozhodně třeba ty pobyty v nemocnici byly pro mě jako velmi depresivní bez těch rodičů. Někde ještě tehdy vlastně v zamřížovaném dětském oddělení, kam se vlastně nesmělo, tak to určitě nebyly jako příjemné zážitky. No. A pak jste teda šel studovat vysokou školu, založil jste si web celostní medicíny. A to byl který rok, když se můžu zeptat? No, to bylo někde kolem těch mých 19, 20, 21, protože ono se to tak jako vznikalo postupně, nejdřív vlastně vznikl ten web, ještě původně to nebylo ani na tom, na té adrese celostní medicína.cz. A pak teprve asi třeba po dvou letech vznikl ten e-shop pro zdraví a tak jako se to pomalu nějak jako nabalovalo a vznikalo to celé. Nevím, jenom zajímalo, jestli to bylo třeba období, kdy už bylo zvykem podnikat, jestli už jste měli někoho, kdo vám poradil, co s tím, jak na to? Bylo to někde, myslím, rok 2000 nebo 99, jako nějaké zkušenosti základní asi jsem měl, protože moje oba dva rodiče podnikali, takže úplně nějaký základ tam byl, ale tehdy to vlastně jako nebylo moc o nějakých zkušenostech, spíš si člověk musel to projít, protože jako na tom internetu ještě příliš těch aktivit tehdy jako nebylo, těch e-shopů taky ne, takže jsme si to tak nějak všechno jako procházeli, učili se to v podstatě od nuly, ne, že by nám to někdo byl schopen tehdy moc předat. Či to byl vlastně nápad váš nebo maminky? No, určitě maminka mě k tomu přivedla z hlediska toho vztahu k tomu tématu a já pak vlastně, když jsem byl na té výšce, tak si pamatuju, že mě to vlastně jako moc nebavilo, že to bylo takový docela náročný fakulta informačních technologií, jako hodně takový jako hlavový IT věci a já jsem potřeboval vlastně jako k té výšce dělat i něco, co by mě víc jako opravdu naplňovalo a bavilo, cítil bych v tom ten vnitřní smysl.
Takže vím, že jsem jako dlouho, jako, už jsem byl jako tak, na takový jako začátku bych řekl nějaký spirituální cesty, a tak jsem si jako žádal nahoru, říkal jsem, jako Pane Bože, pošli mi něco, co by mě vlastně jako bavilo a naplňovalo a nějak by jako bylo tady součástí toho mého poslání jako na zemi. No a nějak si pak pamatuju, že mně přišlo právě to spojení toho IT a té alternativní medicíny, nějakého jako osobního rozvoje nebo spirituality, která v té celostní medicíně vlastně je taky zakomponovaná, tak jsem to jako spojil, udělal jsem ten web, což je to IT, o tom tématu vlastně, který mě tehdy jako hodně jako zajímal a naplňoval, a tak nějak vlastně vznikl nejdřív ten web a potom vlastně v návaznosti na ten e-shop, protože bylo potřeba to z něčeho financovat, což já jsem jako chudej student s maminkou neměl na to peníze, takže vznikl e-shop a postupně se to rozrůstalo až do té miliardové firmy, kterou jsem nakonec prodal. Já jsem se však dozvěděla, že jste tu vysokou školu nedokončil. No, bylo to zase z různých faktorů. Jednak mě to vlastně moc nebavilo. Uh-huh. Bylo to pro mě jako hodně náročný se jako do toho IT těžkého vlastně jako tam dostávat. Uh-huh. A současně jsem tehdy měl právě mononukleózu, který jsem se hodně dlouho jako dostával, takovou jakoby hodně těžkou. Takže jsem moc neměl tedy jako energii na to, na to, a současně u toho už jsem rozjížděl tu firmu, vlastně už jsem měl ten web a někde ve čtvrtáku už jsem rozjížděl i ten e-shop, tak nějak se to tak jako všechno pospojovalo a řekl jsem si, hele, jako nedává mi smysl tady ještě jako další rok bejt, to bylo jako rok před dokončením, stresovat se z těch státnic a vlastně jako dávat tomu tu energii, když vlastně tady vidím, že vzniká něco nového, kde jsem měl jako tu energii, to flow, bavilo mě to, naplňovalo mě to, viděl jsem, že to je jako součást toho mýho poslání, tak ta hlava konečně se pustila nějakých konceptů, že teda musí dodělat tu vysokou školu a prostě jet v nějakým, v nějaký tý lajně, a vlastně skočil jsem do toho, co mě jako dávalo ten vnitřní smysl, a myslím si, že to bylo správný rozhodnutí. No. A vrátil jste se někdy do školy? Ne, ještě jsem si to jako rok, dva jako odkládal, že bych se ještě jako mohl k tomu vrátit, ale pak už jsem úplně jasně viděl, že to fakt jako bylo správný jako rozhodnutí. Pak jsem si teda střihnul ještě rok na MBA, jako už jsem měl jako firmu víc rozjetou. To jsem taky teda nedokončil, protože po tom roce mi to taky jako přestalo dávat jako smysl. Ale jako něco to zase do sebe mělo, že člověk jako nějakou tu teorii, když už jako znal tu praxi, tak si zase doplnil tu teorii. Vlastně si myslím, že to pro mě mělo větší smysl než jako ta výška. Ale neměl jsem jako ambice pak to dělat kvůli tomu, aby člověk měl nějaký ten titul, ať už by to bylo Inc. nebo BC nebo MBA nebo něco takového. To už jako jsem nechtěl jako tlačit na sílu. Takže jde to i bez vysoké školy, žít si svůj život. Dneska pokojí. Už určitě, já myslím, že ta doba je dneska jako úžasná v tom, že člověk může jako, nepotřebuje už takový ty jako koncepty bývalý, jako že musím teda mít tu školu a nějakou praxi a něco prostě jako takový dlouho, ale vlastně může dneska fakt tvořit na základě jako, za prvý bych řekl, toho svého vnitřního volání, jakoby cokoliv, co vlastně chce. Často se toho lidi jako boje ještě furt, ale vidím, že více a více lidí se tomu jako odvírá, a pokud je to opravdu jakoby ze srdce a současně k tomu teda ještě mají tu pracovitost, že na tom makají tady v tom pozemském jako světě, a dneska je těch zdrojů obrovský množství, kde můžou prostě různým samostudiem nebo jít i za lidma, kteří už v tom jsou prostě někde mnohem dál, tak kdo prostě má to otevřené srdce a tu odvahu a tu pracovitost v tom, tak jako vlastně může vytvořit nádherné věci, a nepotřebuješ k tomu ten jako starý postup, který vlastně ještě možná před 20-30 lety by fungoval, tak dneska už si myslím, že je to někde úplně jako jinde. No. Tak vy tak nám říkali, uč se, jinak s tebe nic nebude, no, musíš mít ten papír, jinak skončíš u lopaty. Taky jsem to slychal. No. Super. Ty krásné vyvrácení právě tohle, toho přesvědčení, že někdo musí mít tu odbornost, že musí mít ty školy, aby mohl dělat to, co ho baví. Super. Tak a vy jste tady pak krásně nastínil, že ta vaše firmička, to vaše podnikání se rozrostlo do miliardového biznisu. A vy jste pak založil teda společnost Vivantis, která zahrnovala různé e-shopy. A chcete zmínit, co to bylo za značky?
Tak můžem říct, že to byl takový jako fashion lifestyle, byly to různý e-shopy jako parfémy.cz, hodinky.cz, šperky.cz, krása.cz, takže takový jako průřez takovýma věcma pro, zejména pro jako ženy, ale částečně pak jako vlastně i pro muže, jako fashion lifestyle. A ty e-shopy vlastně vznikaly postupně, nejdřív bylo to pro zdraví, pak byla krása.cz, parfémy, hodinky. A postupně jsme vlastně expandovali i do zahraničí a jako scelovali to pod tu značku Vivantis, aby to nebylo jenom jako x různých separé e-shopů, ale bylo to vlastně všechno na tom jednom místě a jako dařilo se nám, ta firma rostla. Budoval jsem ji vlastně 18 let, vlastně z úplné nuly, z domovu vlastně z obýváku až teda po tu miliardovou firmu s 300 zaměstnancema. Nejdřív mě to jako strašně bavilo, bylo to jako strašně naplňující, jak prostě něco člověk jako tvoří a vzniká to a vlastně neustále to jako roste a bylo tam hodně takového jakoby toho tvoření. Nicméně jak už ta firma jako začala být větší a větší a už se tam museli vytvářet nějaké jako struktury řídící a procesy a systémy a vlastně jsem jako míň a míň dělal to, co mě jako bavilo a naplňovalo a v čem jsem byl dobrý, a víc jsem musel dělat věci, které jako ta firma potřebovala, ale já jsem k tomu jako nebyl úplně jako dobrý. Tak mě to vlastně časem začalo víc brát energie, než dávat. A třeba těch prvních 10 let to bylo jako v pohodě, ale pak už to začalo jako drhnout. To je to tělo mladé, to jsem se hodně. Postupem času vlastně jako mi ta energie docházela a docházela a víc jsem to tlačil jako na sílu, což samozřejmě ještě jako i v tom fyzickém stavu nepomáhá. A vlastně vyhořel jsem u toho. Takže vlastně to první vyhoření, jako postupně se to jako zhoršilo, až jeden den jsem nebyl schopný vůbec jako nic. Jo. Nebyl jsem schopný přečíst e-mail, nebyl jsem schopný jako jít na schůzku, nebyl jsem schopný vnímat, když mě někdo něco říkal. A tenhle akutní stav trval vlastně měsíc, ale rok jsem se z toho pak jako vlastně sbíral, no, že rok vlastně v nějakých jako vlnách jsem jako se potácel a dával se jako dohromady. No nicméně jsem jako nic moc jako nezměnil, protože jsem měl pocit, že ta firma jako na mě stojí a že prostě to jako musím jako dát a tak. A vlastně ten stav se mi jako zase za rok pak vrátil a za rok znova, když to přišlo vlastně jako po třetí, tak jsem si řekl, že už jako to opravdu je silný signál jako ze zhora, že to není jako už správná cesta. A rozhodl jsem se vlastně, že tu firmu prodám, což teda trvalo ještě asi 4 roky. A bylo to pro mě ještě poměrně jako náročný období a teď už jsem vlastně 4 roky úplně jako venku z té firmy a vlastně žiju teďka úplně jiný život, ke kterým se možná taky trošku dostaneme, ale bylo to pro mě vlastně jako poměrně náročný to období jako dlouhodobě vlastně bych řekl, že jsem zůstával v něčem, co už jako nebyla ta moje pravda, nebyla to ta moje cesta, ale ta hlava to tam furt jako držela a ego to tam drželo, jasně, hlava to držela a prostě jel jsem tam na sílu, až prostě to tělo vysloveně, i ta psychika jako řekla, že hele, takhle už fakt jako ne a musel jsem to prostě pustit. A jsem strašně rád, protože to jako vlastně bylo, že si dneska vlastně nedovedu vůbec představit, že bych vlastně tu firmu měl ještě a řídil ji, a i kdybych ji jako neřídil, že bych ji vůbec měl, mám pocit, že to bylo takový jako, dneska mě to přijde s tím 84 let, že to byl vlastně jako minulý život, jo, úplně jako jiná realita, zvláštní. Co vás z toho prvního vyhoření dostalo? Jste říkal, že v tom stavu jste byl měsíc. To musí být pro vás i pro rodinu neskutečně jako náročné. Měsíc být v tomhle stavu, že nejste schopni udělat nic? No, já jsem jako furt čekal, že to jako pomine každým dnem, ale furt to jako tam zůstávalo a i před kolegy ve firmě jsem se snažil to nějak jako kamuflovat, jakože to není tak vážný a že jako to bude v pohodě a tak dále. Pak teda, když to trvalo už díl, tak jsem si říkal, hele, asi pak potřebuji vypadnout, tak jsem si naplánoval, že teda odjedu jako na dovolenou. Začal jsem to teda v té firmě chystat, že teda tam třeba měsíc nebudu nebo tak. Jenomže mezi tím jsem se z toho dostal a na tu dovolenou jsem nakonec jako neodjel, jo. Což byla možná trošku jako škoda. Takže neměl jsem žádnou jako nějakou speciální, bych řekl, metodu, jak se z toho dostat. Vlastně jsem
si to tak nějak jako musel jako projít a protrpět a počkat, až to tak nějak jako samo odeznělo, ale samozřejmě to bylo v průběhu toho jako velký jako pouštění tak jako všeho, jo? Jako, že člověk je v úplně jiném stavu, teď jako vlastně nemůže, není schopen to kontrolovat a vlastně uvnitř samozřejmě se mu jako mění nějakým způsobem i ty jako hodnoty tím pádem, přeformátovává se vnitřně, ale bylo to takový jako, že nebylo to vědomý proces z mý strany, bylo to tak, že jsem se tak jako musel tím nechat protáhnout a samo to tak nějak jako zafungovalo. Takže jestli to chápu správně, tak to bylo skrze nějaký přijetí ty situace? No to bylo, bylo to nutné. Samozřejmě jsem se to snažil jako v začátku proti tomu bojovat a jak to měnit a tak, ale když už to trvalo jako díl, tak už to člověk jako nezbývalo nic jiného, než to přijmout a odevzdat. A nějak se aspoň jako modlit třeba a pracovat s tím nějak jako vnitřně. Protože on to bylo jako, jak na fyzický úrovni, tak na jako psychický úrovni. Jako vlastně víc asi na té psychické, ale to tělo samozřejmě pak taky jako nefungovalo. Takže to byl takový jako očistný proces. No. A jako pak jako evidentně to nestačilo, že pak to muselo přijít po druhý, po třetí. A pak už teda opravdu jsem si jako přál vlastně z té firmy jako odejít, protože jsem se tomu strašně držel. Já jsem s tím měl strašně jako spojenou svoji sebehodnotu, identitu, to ego. Jo, vlastně jako jsem moc nebyl schopen pak už rozlišovat třeba mezi sebou a tou firmou. To vlastně jako jeden... Děťátko takový. Ano, děťátko, no. Jeden kompaktní jako celek a moje identita byla vlastně ta firma a vlastně bylo pro mě strašně očistný, když jsem tohle mohl celý jako opustit a začít úplně mimo jako tu firmu. A dneska vlastně třeba to, co dělám, je úplně něco totálně jiného, což bych si nedovedl vůbec představit ještě před možná 2-3 lety. A je to vlastně jako jiný život úplně. Takže co se stalo potom, když jste prodal firmu? No on ten prodej trval docela dlouho, protože já jsem nejdřív prodal nějakou menší část, pak větší část, pak vlastně jsme se dohodli, že celek. A když jsem to prodal, tak jsem to pak ještě jako vlastně 2 roky předával, protože jsme hledali nějakého mýho nástupce, aby ta firma nějak nebyla poškozená tím, že odejdu, protože to bylo hodně na mě závislý, jak jsem jako si myslel, že to musím celý řídit a ovládat já, a tím pádem se na tom jako vytavil. Takže možná dneska moje jako taková lesson learned z té firmy byla víc jako odevzdat to do té důvěry a víc času věnovat hiringu správných lidí a nechat mnohem víc těch věcí jako na jiných lidech a nemyslet si, že to já musím celý jako opanovat a odřídit a energeticky vlastně držet. No a když jsem teda postupně se vyvázal z té firmy, že to byl taky nějaký jako postupný proces, kdy nejdřív teda jsem jako prodal část, pak další část, pak celek, pak teda tam paralelně se mnou byl jako novej šéf, ale řídil jsem to ještě já, protože jsem to předávalo, pak teda už to řídil on, ale já jsem ho nějak ještě jako supportoval, nějaký projekty jsem tam dodělal, takže to byl takový jako opravdu několika lety jako proces a vlastně jsem rád, že to bylo i takový postupný, protože kdyby to bylo podle mě jako ze dne na den, tak by mě to jako asi strašně jako rozstřelilo, protože ta změna by byla úplně jako brutální, takže to byl takový jako několikaletý postupný jako odchod. A pamatuju si, že pro mě takový jako poslední přerod byl, když jsem jako předal klíče od firemního auta, jako kterým jsem jezdil, tam jsem taky měl tu identitu jako spojenou a vlastně jsem si jako odnes ty věci jako z toho kanclu, byť jsem tam ještě nějak jako nějaký projekty řídil, to byl takový jako fakt přelom. No pak jsem si dal několik měsíců takový jako off, jsem jako odjel na chalupu a byl jsem víc jako s rodinou a s dětma na té chalupě a říkal jsem si, tak teď nebudu jako fakt nic vymýšlet, co budu dělat jako dalšího, protože ta hlava byla strašně rozjetá furt z toho, já jsem strašně jako jel tou hlavou. Já se dokážu představit, že jste to zabil a teď přijela tu chalupu. Bylo to těžký, ale fakt jsem si jako zakázal vymýšlet nějaký nový věci, protože jako se to i na mě jako tlačilo, že teďka teda konečně máš ten čas a tu energii a teď můžeš začít dělat těch milion věcí, co jsi si jako zakazoval těch spoustu let. A říkám si, ne, nebudeš jako fakt nic jako vymýšlet. A jenom jsem si jako dal nahoru záměr a říkal jsem si, že tak zhruba jako si dám teďka ty 3 měsíce a po těch 3 měsících bych chtěl, aby mi tak nějak postupně přišlo, co má být teda
ta další náplň toho mýho jako života. A fakt jsem jako nevěděl, vůbec jsem jako nevěděl, jako jo. A odevzdal jsem se jako do toho nevědění a vlastně chtěl jsem pak tvořit něco opravdu, co už by bylo v té jiné kvalitě, že by to nebylo úplně tou hlavou, ale bylo by to opravdu to moje poslání a současně by to bylo v lehkosti, nebo nemusel bych do toho dát tolik té energie a tolik prostě jako toho tlaku a stresu, který jsem tam měl. A aby to vlastně mě naplňovalo, současně aby mi to přinášelo tu hojnost, aby to jako přinášelo něco smysluplného tomu okolí a bylo to pro mě jako v lehkosti, to bylo takový nějaký jako obecný zadání. No a opravdu někdy v září se mi začalo, nebo v červnu, v září se mi začalo jako úplně jasně jako skládat, takhle přicházet ty střípky do té skládanky. A došel jsem k tomu, že chci pomáhat jiným lidem dosahovat svých snů, které já už jsem si třeba naplnil skrz ten biznis, něco vlastně vytvořit, budovat, něco, co bude jako smysluplný a současně ty lidi mě budou jako bavit, jako s nima spolupracovat. Vlastně předávat ty moje zkušenosti, které jsem 18 let jako nabil, dát k tomu třeba i nějaký peníze, který jsem vlastně dostal za prodej té firmy a tu moji energii, vlastně podporovat i toto energii, nejenom i těma jako zkušenostma. Takže já dneska, byť to už jsem možná teďka, když to říkám dneska, už pro mě trošku minulá etapa, ale ty poslední 3-4 roky jsem se zabýval a stále ještě částečně zabývám investováním do startupů. A já říkám, že vlastně ta moje investiční strategie, když se mě někdo zeptá, jaká je tvoje investiční strategie, říkám, že investuju do lídrů s dobrou karmou, který mají vizi, která se mnou nějak vnitřně jako rezonuje. No. Takže není to nějak přesně naformátovaný, že přesně do takovýchhle typů projektů tolik peněz a tak. Ale vlastně vždycky cítím, co mě jako zavolá jako zevnitř. Když za mnou přijde třeba člověk, který se mnou jako rezonuje, má tu chemii, ty hodnoty prostě, a říkám si, jo, tak s tebou mě baví jako trávit ten čas a něco ti jako předat a něco si vzájemně předat a spolutvořit něco. A současně ten projekt je něco, co vlastně mi jako vnitřně jako dává energii a baví mě to jako spolutvořit a dávat to jako světu. A to jsou opravdu jako různý projekty v tom mým portfoliu, není to prostě jako jedna věc. Já teda, pardon, že přerušu, ale já jsem si hodně teď právě všimla, jak jste podporoval tým psychoterapeutů. Že je to takový krásný projekt. Jo, jo, určitě. Jako jsou to projekty, které mě prostě nějak vnitřně rezonují a současně jsou to většinou projekty, které jsou nějaký, jako dalo by se říct, nevím, bohulibý nebo sociálně možná i prospěšný nebo něco jako takového. A když se tam tohleto spojí, tak mě vlastně to jako strašně nabíjí, jako spolutvořit ten projekt s těma fajn lidma. A současně to vypadá, že mi to teda přinese i tu hojnost, protože těm projektům se jako úžasně daří, většina těch projektů je jako rostoucích, úspěšných, některý fakt jako extrémně úspěšný. Můžu zmínit možná třeba dva projekty, jeden už jste zmínila, Hedepit, což je psychoterapie online, kterou moji vlastně kamarádi, který jsem znal právě z Vivantisu, rozjeli jako reakci na COVID, kdy ty lidi se dostávali do jako těžkých i různých depresí a tak dále, z několika násobily se vlastně ty psychické poruchy. Tak je napadlo rozjet tenhle ten projekt a dneska po, nevím, 2 letech, možná ani ne, necelých 2 letech, ten projekt je v 7 zemích, děláme 1000 konzultací vlastně měsíčně, máme tam 100 vlastně psychoterapeutů a ta firma byla ohodnocena teďka v dalším investičním kole na 100 milionů korun. Takže to mě na tom jako baví. No, to je vždycky jako signál, jako že to je to správný jako flow. Že ten projekt dělám jako se skvělýma lidma. No. Je to něco, co jako mám pocit, že dává tomu světu jako smysl. A současně na tom projektu pravděpodobně vydělám obrovský peníze. Jo. A to je úplně jako boží, jako jo. A takovýhle projekty se právě snažím dělat a současně mi to dává jako obrovskou jako tu energii jako vnitřní. Jako, takže já třeba jdu na schůzku, kde prostě 3 hodiny prostě fakt jako makáme. A někdo by pak jako řekl, že no, si musí být úplně vyčerpaný, že jo, 3 hodiny, co vám jede hlava a tohle. A já jsem plně naplněný jako, jo, jako tím. A to je přesně jako to, co mám pocit, že
ten dnešní svět potřebuje, že spousta lidí dělá věci, které je vlastně jako nebaví, chodí do práce, která je nebaví, myslí si, že musí někde prostě vydělávat ty peníze na to životobytí. Ale ono to jde jako... Musím se zavděčit. Jasně, jako jo, a hypotek, já nevím co všechno. Mm. Ale ono to jde všechno tvořit vlastně v týhletý jako lehkosti, radosti a současně i té hojnosti, jo, protože se spousta lidí má program, že když už teda budu dělat něco, co mě baví a naplňuje, no tak tam nebudou asi moc ty peníze, jako jo, ale ono tam může být prostě jako všechno, jo, a to je něco, co se snažím právě třeba i těm lidem jako předávat, že tohle to jakoby fakt jde a máme tam spoustu právě různých jako přesvědčení za tím, který nás v tom jako blokujou, že si třeba ani nedovolíme jako nacítit to, co by nás jako bavilo a naplňovalo a co je vlastně to naše poslání a vlastně si jedem v nějakým jenom takovým jako tunelu těch návyků a těch programů, který nám prostě někdo dal, ať už rodiče, škola nebo někdo tak, něco takového. A nedovolíme si vlastně jako rozkvíst do té plné síly a plnosti a tvořit vlastně ten život podle sebe, protože to není jenom jako, že obecně v tom biznisu, že jo, jako jo, a v nějakém jako tvoření, naplňování, ale jako ve všech aspektech toho života. To bychom mohli tady x hodin mluvit obecně o tom, jak si tvoříme naši realitu, protože já vnímám, že když bych to hodně jako brutálně jako zjednodušil, že to celé, co tady jako vlastně si žijeme, je nějaká jako virtuální realita, kterou si tvoříme na základě svého vědomí a toho, co si potřebujeme jakoby odžít. A není to jako objektivní svět, kde vlastně my bychom byli těma okolnostma nějak tlačený, formovaný. Je to podle mě všechno, co si tvoříme my zevnitř, jakoby vlastně směrem jako ven. A i konec konců dnešní jako kvantová fyzika, že jo, o tomhle tom mluví, že jako dokud není ten pozorovatel, není ta hmota a tak dále. A to si myslím, že je obrovský paradigma, který se už začíná měnit a bude se postupně měnit jako v příštích jako desítkách jako let a že ta to lidský vědomí a ta civilizace se tímhle tou změnou paradigmatu jako úplně jako změní a začne v úvodovkách, když to, jako teď mě napadlo takový strašně ezoráj na zemi, no, že prostě ty lidi začnou tu svoji realitu opravdu tvořit, protože věřím, že my máme schopnost jako 100% si ovlivnit jako tu naši realitu. No, mě s tím velmi vlastně i rezonuje vlastně váš současný projekt, který děláte se svojí paní a to je, že tvoříte léčivé místo pro tělo i duši. Můžete mi něco říct malinko více o tomto našem projektu? To je zase taková úplně nová další fáze mého nebo našich životů. V tomhle chvíli jsme spojili tak nějak ty svoje vize dohromady. Mm-hmm. A můžu říct, že bych si opravdu ještě před jako několika málo lety nedovedl představit, že dneska vlastně budu dělat to, co dělám, protože to už je úplně jako nebiznisový tvoření, byť jako jednou nohou ještě furt jako zůstávám v těch startupech, v těch věcech, které mě baví naplňujou, ale cítil jsem už jako třeba po těch 2-3 letech v těch startupech, že je to jako fajn naplňující, jako obrovský, ale že to jako nestačí, že mám jako udělat nějaký další krok, že ta moje duše a to moje poslání je někam jako ještě zase jako dál, vykročit i mimo ten biznis, což bych si opravdu ještě pár let jako zpátky nedovedl představit, že mě něco takového jako bude naplňovat. A když začnu od té vize, my jsme se ženou, už když jsme se potkali někde před 12 lety, tak měli nějakou takovou jako hodně podobnou vizi. Mm. Ona měla vizi nějakého místa společného jako potkávání se lidí v té hloubce a nějakého sdílení a tvoření. A já jsem měl vizi tehdy takového kliniky ambulantní alternativní medicíny, kde samozřejmě je to i právě o tom osobním rozvoji a o té spiritualitě, takže to tělo bez té duše nelze jako oddělit. A vlastně postupně, jak jsme spolu byli víc a víc času, tak jsme jako ty dvě vize nějak korelovali k sobě a došli jsme k tomu, že chceme vytvořit léčivé místo někde fakt jako v panenské přírodě, kam by se lidi jezdili navracet sami k sobě. A to ke své duši i ke svému tělu, protože my vlastně, tak jak nás ta společnost a doba hodně jako ovlivňuje, tak mám pocit, že jsme víc a víc odpojeni sami jako od sebe, od své duše, ale i od toho těla, od té přirozenosti, od té spontánnosti, od té přírody,
od toho, co vlastně nás jako vyživuje. A my jsme, když jsme k té vizi došli, tak jsme čekali teda, až prodám Vivantis a budu mít tu energii a i ty peníze na to, aby jsme něco takového mohli tvořit, a měli jsme malí děti, takže to ještě úplně taky nešlo, takže dozrál správný čas. A teď jsme 3 roky jezdili po celé republice a hledali to správné místo, kde jsme ucítili, že to je to ono. A ono to furt nepřicházelo. My jsme byli na víc než 100 místech, které jsme našli na internetu, že by jako na internetu vypadalo, že by to mohlo být jako třeba použitelné pro tu naši vizi. A vždycky, když jsme tam přijeli, se říkali, jako, no, jak možná by to nějak šlo, ale nebylo tam takový to úplně jako... Jako, nebo, jako, že to cítím. A jelikož já se tohleto učím jako víc a víc, jako vlastně 20 let se učím tohleto jako naciťování se toho správného. Protože pro mě jako muže hodně hlavovýho, biznisovýho, to bylo těžké. Já jsem prostě uměl jenom ty Excely a logiku a mozek. A vlastně víc a víc postupně jako přicházím k tomuhle tomu se naciťovat na tu esenci těch věcí. A pak to dělat vlastně spontánně v té radosti, lehkosti a i hojnosti. Tak jsem věděl, že to musím fakt cítit, jo? Že to i ta žena musí cítit, když to má být ten náš společný projekt. A vždycky, když jsme někam přijeli, tak to nebylo prostě ono. Jedno místo jsme dokonce rok fakt jako kolem něj chodili, investovali do něj peníze, změnu územního plánu, ale furt tam nebylo to úplný, jako úplný ono, jak jsme nakonec jako ho pustili. A už jsem si říkal, jako hodně jsem se s tím pracoval právě na té vnitřní rovině, jako ve smyslu nějakých jako modliteb a na naciťování si, co je opravdu ta vize, co opravdu jako je třeba ještě z toho ega a co má být. A vlastně jsem jako říkal, to není možný, 3 roky jako jezdíme, takovýho úsilí, jak peněz jsme do toho a furt to jako nepřichází, což to jako nemá být, nebo jestli jako vůbec to je ta naše jako vize. Ale vždycky, když jsem se jako nacítil dovnitř, jako dostal jsem se do toho jako klidu, když třeba chodím jako hodně na procházky a jako medituju si jako by u toho, neumím někde meditovat jako v klidu, ale i procházky v přírodě, tak vždycky tam bylo jako odezdej to lpění na tom, že tam jsem měl obrovský lpění, že už to tam musí přijet, že to teda má být ten smysl našeho života. Odezdej to lpění a jenom jako čekej, až to ucítíš, to se musí, už to říkám. No mě to nabíhá. Jakože to je to správný. To, jak to už jako umím, jak přes to tělo cítit, to je jako super, jo, že to vlastně už jde i do toho těla, jo, že už to není jenom jako vevnitř. A je to hodně potřeba cítit přes to tělo, jako to nám hodně jako často říká, když ta hlava prostě je furt ještě odpojená, tak to tělo nám často jako umí říct jakoby ten signál. No a furt to jako nepřicházelo, přicházelo, jsem furt jako odevzdával, furt prostě jako čekal, až to jako bude. No a pak jsme přijeli do Novohradských hor. Já jsem tam byl původně poprvé jako s tátou, jsem říkal, vemu ho na výlet, když jsem zase ještě jel po nějakých dalších místech. Přijeli jsme do Novohradských hor a to místo na internetu nevypadalo nějak moc úplně jako zajímavé. Říkali jsme už jedu tím směrem, jak se tam jako podívám. Tak jsme tam jako vyjeli, chodili jsme tam s tátou po těch kopcích a mě to tam ještě jako úplně jako nedoteklo, a táta už za půl hodiny říká, hele, ty už jsi jako rozhodl, co? A já na něj jako koukám. A říká, vůbec jsem to ještě jako neměl jako v tom vědomí, ani v tom těle. Říkám, co? Ale on už to jako viděl, jo, jak mě jako zná. A jako čím díl jsme tam jako trávili ten čas, tam byly 4-5 hodin na tom, a ještě vlastně, než jsem jako dojel domů, tak už jsem to jako cítil v těle, celou noc jsem nespal, úplně mravenčilo jako tělo, říkám, co to jako je, jo. Ještě to nebylo jako v té hlavě, ale už to tělo to nějak jako cítilo, že už to je to ono. No a ráno jsem vlastně volal ženě, protože jsem byl na chalupě v tu chvíli a ona už to taky nějak jako začala cítit, jako by tam ještě nebyla, ale přeze mě to nějak už se jako nacítěvala. A jeli jsme se tam podívat asi za 2 dny spolu. Vystoupila na tom kopci, teď viděla ten výhled na celou tu Šumavu, prostě tu ty nádherný Novohradský hory na té samotě prostě. A začala brečet a říkala, to bude asi ono. A pak jsme tam byli s dětma a děti říkají, jdu za půl hodiny, naše dcera vlastně starší, tatínku, maminko, já už se tady cítím jako doma, jo. A to byly úplně ty signály, jo, ze všech stran, jako ode mě, od ženy, od dětí, že to je to správný. A mě pak teprve jako začal zacvakávat jako racionálně ty důvody. A když jsem jako se na to začal koukat, tak jsem zjistil, že všech asi těch 20 parametrů, co jsme měli napsat, tam jako je. A ještě tam byly další, které jsme vůbec jako netušili.
Takže jsme pak ještě teda k tomu vedla asi tři čtvrtě roční poměrně trnitá cesta, která nás ještě jako opravdu hodně jako vyzkoušela. Jako, jestli to opravdu chceme, jestli jsme ochotní jako skočit tak trošku bez padáku do propasti, protože jsme museli si na to půjčit 35 milionů. A vím, že tam nějak jsem někde na LinkedIn, že vám nechtěla banka půjčit. Banka mi nepůjčila, protože v covidu nechtěli financovat hotely. No. On to je vlastně jako hotel pro 40 lidí s 35 hektarama, s koňským rančem, prostě na samotě, nádherný energie, prostě fakt úplně úžasný. Vlastně ta banka nám odmítla to financovat, takže to byla jako první zkouška. Pak vlastně bylo spoustu tam takových jako právních problémů, že ten majitel to vlastně ani nemohl prodat, protože tam nějaký předkupní práva a nějaký jako nebylo to zapsané jako by ty budovy ani jako v územním plánu, v katastru. Prostě spoustu různých problémů a do poslední chvíle ten majitel se nechtěl jako k ničemu upsat, že by nám třeba jako rezervaci. Takže my jsme začali prodávat naši chalupu, začali jsme prodávat statek, kde původně jsme chtěli jako tohle to dělat. Vzal jsem si úvěr, jo, takže my jsme měli už v listopadu, kdy jsme to teprve jako podepisovali, jsme měli prodanou chalupu, prodaný statek, domluvený ten úvěr, poměrně jako teda brutálních podmínek a neměli jsme nic podepsaný. A teď přišla tomu majiteli jiná nabídka a on mi říká pár dnů před podpisem smlouvy, mám tady někoho jiného, nabízí mi o 15 milionů víc. Takže to byla jako poslední zkouška pro nás, ale já jsem jako v tu chvíli jako byl úplně jako v klidu a říkám, ne, tohle prostě je ono, tohle prostě dopadne, to jako cítíme jako jo. A nenabídli jsme mu víc, prostě nechali jsme to na té ceně, jako která tam byla. A prostě to dopadlo nakonec, jo. Ale já jsem teda byl úplně odvařený z toho, potom tři čtvrtě roce, jako, furt to byla ještě jako zase zkouška té důvěry, jo. Protože já vnímám, že celý ten náš život tady je vlastně jako zkouška jako důvěry v tu vyšší jako moc a existenci, jestli se tomu jako jsme ochotní odevzdat a nechat to plynout jako v tom flow a opravdu jako dělat to, co jako cítíme, co nás jako naplňuje a současně i co nám přináší tu hojnost. Já to furt musím říkat, že spousta lidí dělá oddělení, jako jo. Buď mám hojnost, anebo dělám to, co mě jako baví jako naplňuje. To se dá krásně jako spojit, jako jo. A to jako vnímám, že i moje jako poslání tady jako těm lidem jako ukazovat, jo. I trošku propojovat třeba tu spiritualitu s biznesem a ukazovat těm lidem, že jako můžou mít i tu hojnost, i to jako plný naplnění jako v tom svém životě a přitom, že nemusí jako se v tom odpálit tak, jak já jsem se odpálil jako energeticky. Jako jo. No takže teďka máme už konečně od února jsme oficiálně majitele a správci tohohle toho nádherného místa a teprve nám jako postupně jako dochází, jaký obrovský jako dar jsme jako dostali. Jo. Že prostě ten, já si tady nepůjdu teďka do těch jednotlivých jako detailů, trvalo by to dlouho, než bych to jako popsal, ale vlastně to místo je úplně jako ideální pro ten záměr, který chceme a ten záměr je vlastně ta opravdu ta léčba duše a těla v souladu prostě s tou existencí, s tou přírodou, s matkou zemí a prostě navracet se jako sami k sobě. A teďka v první fázi to budeme dělat tak, že ten prostor pronajímáme lektorům, který nám jakoby rezonují, který dělají různý kurzy, semináře, workshopy, teď jsme tam měli třeba jogu vlastně na Velikonoce, takovýhle jakoby věci. A plus tam chceme dělat i nějaký individuální pobyty mezi těma kurzama, když to nebude vybukovaný a do budoucna víc jako tam chceme tvořit i nějaký jako vlastní programy, kde třeba bude se potká jako více lektorů a my to budeme nějak dávat jako dohromady a nějak na tom třeba i jako participovat, ale teď ještě pro nás jako potřeba to místo nějak jako vyladit, takže spíš ho teďka přenecháváme těm ostatním lidem, aby jsme s tím neměli takovou komplexitu a uvidíme, kam se to do budoucna posune. Já vám moc děkuji všechny slova. A jenom se teda ještě na ten závěr možná zeptám, co vám pomohlo opravdu překonat ty těžké chvíle, ty limity, které vlastně nám přicházely do toho vašeho života? Já bych řekl, že to bylo jako nějaká víra a vnímání jako vyšší existence a vyššího jako smyslu a toho, že jako jsme tady z nějakého důvodu, který není jenom, aby jsme tady porodili děti a vychovali a přežili a
jako tvořili tu materiální část, ale že vlastně mě to vlastně celá ta cesta přivedla k tomu jako duchovnímu poznání, který jsem se tady snažil nějak jako mezi řečí jako předat, jo? Takže ho nechci znova nějak tady úplně jako uchopovat, jo? Ale že ten důvod, proč jsme tady, je, aby jsme prožívali tu naši realitu skrze tu naši jako duši a že to není právě jenom o nějakých těch pozemských, ať už jako strastech nebo radostech, ale že je tady něco nad náma, co nám vlastně umožňuje prožívat to v té jiné celistvosti a nezůstávat prostě jenom v té hmotě. Jo? To je asi to, co já jsem vlastně si prošel od takového úplního totálně jako hmoťáka, logického, racionálně založeného, silou to tam rvoucího, egem a tak dále, něčemu prostě, co dneska cítím jako prostě v mnohem jako větší radosti, lehkosti, naplnění a větším jako smyslu. A co vám vlastně otevřelo ty oči? Že existuje něco víc než ty logický důvod? Ono to není jako něco, co bych dokázal říct, že to bylo tohle, tohle a tohle, ale vlastně celá ta životní cesta, kterou jsme se tady nějak snažili velmi jako zjednodušeně ukázat, tak celý tohleto mě přes ty zkušenosti, prožitky, i tu bolest, i tu beznaději, i naopak zase teďka třeba tu poznanou jako radost a lehkost a naplnění, jako umožňuje jako jít po té cestě, jo? Vlastně přes ty pocity, jo? Protože něco, jako jsem na nějaký úrovni vědomí a nějaký úrovni tvoření byl předtím a vlastně mě to dovedlo k tomu vyhoření, jo? A pochopil jsem, že nešlo jinak, než pochopit, že tudy cesta prostě nevede. Jo? A naopak třeba teďka, když mám radost z toho tvoření a hlubokého naplnění, který vlastně děláme, tak naopak to mi to tělo i ta duše říká, jo, tudy vede jako ta cesta. Takže mě to jako vede, jako, jo, není to, že já bych vlastně něco udělal a já bych to nějak jako změnil, protože já jsem jako najednou mě něco přesvaklo, jo? Ale celý to vlastně jako vedení a to podle mě je nejdůležitější naučit se vnímat právě ty své pocity. Komunikovat trochu s tou svou duší, aspoň s tím svým tělem, a ono vás to vlastně takhle vede. Jo? Buď je vám prostě někde dobře, a nebo vám někde špatně. Něco vám energii dává, něco vám energii bere. Něco vám hojnost přináší a něco nepřináší. Jo? A vlastně naučit se nakalibrovat na tohleto cítění a nacítování, tomu se musím, jak to říkám. A to je podle mě jakoby ta cesta. A to je to, co jsem říkal, se 20 let učím. Už a budu učit dál vlastně. Máte na závěr pro naše sledující nějaký tip na to, jak žít svůj život podle svých představ? Když to tady hodně vlastně zmínil, vnímat sám sebe. Přesně, je to, znova to zrekapituluji ještě, je to naučit se vnímat svoje pocity, svoji duši, svoje tělo, co nám to říká. A furt to zkoušet, no to je těžký pro nás, jako, když to jako nejsme na to zvyklí, jo. Ale furt se na to jakoby naciťovat, pocitově, jaký mám pocit, je mi dobře, je mi špatně, energie mi to dává, nebo mi to bere, bavilo by mě tohle, nebo by mě bavilo tohle, co vlastně bych teď chtěl dělat, co by mě jako naplňovalo, kdybych se dokázal vypnout tu hlavu a nemít ten strach, jako jo. A furt vlastně s tím takhle si pracovat, jako roky jsem s tím pracoval, nejdřív hodně v té hlavě, a pak postupně to šlo do těla a do těch pocitů a do té duše, jako jo. Dneska mám pocit, že už to docela jako dobře umím, jo, i ta husina, jak mi jakoby nabíhá, tak. Takže tohle si myslím, že je jako vlastně to nejdůležitější, co by se lidi měli jako naučit, začít se víc jako poslouchat, víc jako dávat tu hlavu takhle jako bokem a víc se jako naciťovat na to, co opravdu jako chci, a naučit se jako ignorovat strachy. No, pro mě hodně těžký jako naučit se vypínat ty strachy a ty obavy, které jako ta moje mysl jako generovala, tak tohle to jsem naučit vlastně jako fakt dávat úplně bokem a naučit se důvěřovat té existenci. A to neznamená jenom ležet na gauči, nic nedělat, fakt jako i na tom makat, ale v tom souladu jako se sebou. Jo. Těžko se to popisuje takhle jako tím racionálním jakoby jazykem. Každopádně já tam vnímám hodně trpělivosti, hodně právě té důvěry a nevzdávání se. Odevzdání, pokora, naciťování,
ale i jako vlastně fakt ta pracovitost, jo. Jakoby není to opravdu o tom, jo, to zase někdo jiný má, že jako OK, já jsem napojen na ty hodní sféry, on to přijde, tak budu na tom gauči, dokud to nepřijde. Tak to taky není, jo. Člověk fakt musí být jako v tom životě jako aktivní a jít do toho, ale furt při každém kroku si navnímávat. Spíš sem nebo spíš sem, jo. A jako já se to vlastně učím fakt v těch dennodenních jako věcech, jo. Jako říkám si, bude mě bavit jet do Prahy teďka na tuhle schůzku, anebo radši jako na jinou schůzku, anebo radši vůbec a jet do těch Novohradek. Jo? Vlastně furt si to jako navnímávat, kde mi teče ta energie, co mě baví, co mě jakoby naplňuje. My jsme se strašně jako odnaučili tou hlavou a tohle je prostě ta cesta. A ono jako je to po malých kručkách, jo? Nepotřebuji vidět hned tu moji vizi, kde je ten můj smysl života a co mám prostě dělat. Jako, mě se to taky odhaluje po kručkách. Jo? Lidi se jako bojejí, jako že nevědějí kam jdou, jo? Ale jako dát na ten pocit a říct, tak teď tenhle krok, teď tenhle, teď tenhle, teď tenhle. A vždycky, když udělám ten další krok, odhalí se mi malý další kousek. Jo? A když jdu jako přes ty pocity, přes to, co mě jako vlastně živí a sytí, tak postupně jako dojdu k tomu, co je jakoby na tom konci, ale nemůžeme chtít hlavou vidět, co je na konci a pak teda já tam půjdu, až to uvidím tou hlavou. Takhle to jako nefunguje, to je hodně velký tý důvěře, odevzdání a tom nacitování. Ta cesta je cíl. Taky, určitě. Martine, já vám moc krát děkuju. Bylo to pro mě úžasně inspirující povídání. Pro mě taky děkuju. A vám, milí sledující, přeju krásný den. Taky.